Chcete se naučit udělat takovou tu animaci? Otevřete nový projekt, levo nahoře Edit, Preferences, Addons, napište Animal. Zaklikněte a vraťte se zpátky do viewportu. Smažte nepotřebné věci, vytvořte kouli, UV sphere. Dále, pravá lišta, Modifiers, Remesh. Vyberte kostky, nastavte Octane Depth na 3. Vraťte se zpátky do viewportu, vyberte všechny body, pravo nahoře Animal. Vyberte jenom Location a Insert Key. Posuneme pozici na 30. snímek. Stále v Edit modu zvětšíme body. V pravém horním rohu Insert Key. Zpátky dolů na animací lištu skopírujeme první keyframe, dáme ho na 60. pozici. Vrátíme se zpátky do viewportu a animace je hotová.